Dobrý den, vážení diváci naší kuchyně Lidlu. Tentokrát si společně připravíme tortilu plněnou trhaným masem a batátové hranolky. Jako první si namarinujeme maso. Já tady mám před sebou ve skleněném pekáči velké kusy krkovice, které okořením. Opepřím. Takovéhle marinování, to je úplně radost. Když si představím, co z toho vznikne. Osolím, přidám nadrcený česnek. Kdybyste chtěli, můžete klidně použít sušený česnek. Není to vůbec žádný problém. Ba skoro naopak. Třtinový cukr. Sladkou papriku. Pálivou papriku. Maso takhle promasíruji. Pár kapek olivového oleje. A takhle připravené maso necháme v lednici přes noc marinovat. Odleželé maso potom podliju vodou. Je jí poměrně hodně, protože se maso bude dělat docela dlouho. Přiklopím alobalem, nebo samozřejmě, když máte pokličkou. Je potřeba, aby to dobře těsnilo, aby nám neutíkala pára a aby se maso hezky rozdusilo. Takhle připravené maso vkládám do předehřáté trouby 150 stupňů a nechám ho tam 2 hodiny. Potom zkontroluju, když bude hotové v pořádku, a jinak ještě trochu přidám. Jak můžete vidět, přátelé, já už tady mám hotové maso před sebou a teď si vezmu 2 vidličky a jednoduše ho roztrhám. Dělám to přímo v tom pekáči, to znamená, že se mi to nádherně měkké maso spojí s tím výpekem a to je přesně to, jak to chceme mít. Maso máme hotové, přátelé. Podívejte se na to. To je paráda. Já už se na to tak těším. Tady si rozehřeju pánvičku. Kdybych to celé dělal na grilu, tak si samozřejmě rozehřeju grill, nebo už bude rozehřátý, a ty tortily, ty placky opeču na grilu. Tentokrát použiju pánvičku. Z každé strany ji pěkně rozpeču. No a potom už budu plnit. Krásně rozpečená tortila. Dám si tam ještě jednu. A mezi tím budu balit. Jako první si dáme chili majonézu. Potom ledový salát. Chili majonézu jsem si mimochodem připravil smícháním majonézy a chili pasty. A teď už přijde na řadu naše trhané maso. Podívejte se na to. Samozřejmě tady to trhané maso, já ho dneska plním do tortily, ale vy ho můžete naplnit třeba do bulky na burger, když si ji uděláte podle naší kulinářské akademie, bude to naprosté nebe v hubě, jak se říká. Nebo ho můžete naplnit do rohlíku na hot dog třeba. A nebo do obyčejné housky. Mám tady rajčata, okurky a také nastrouhaný sýr. No, dal jsem toho tam docela dost. Zatočím. A spíchnu napichovátkem. Připravil jsem si tady napichovátko s rajčaty a olivami. No a takhle budu pokračovat dál. Nezbývá než tortily proříznout. Na to se těším asi úplně nejvíc. Parádička. Mám tady ještě batátové hranolky, připravené v horkovzdušné fritéze. Něco té chili majonézy. A námi připravené tortily s trhaným masem. Já myslím, že to je komplet. Já už se na to moc těším, děkuji vám za pozornost. Budu rád, když recept vyzkoušíte a přeju vám dobrou chuť. Chcete se naučit další kuchařské techniky? Sledujte Kulinářskou akademii Lidlu. Každý týden přidáváme nové návody.